Čau lidi, já vás zdravím u prvního tutoriálu na C# konzolové aplikace a dneska si ukážeme, jak vytvořit vlastně první základní konzolovou aplikaci, a to bude Hello World, která bude mít za úkol do konzole, což je CMDčko, to je tady to, bude mít za úkol vypsat vlastně řetězec ahoj lidi. Jo, tohle tam vypíšeme. Tak já myslím, že se na to můžeme vrhnout. Tak jo, takže co budeme potřebovat? Za první budeme potřebovat nějaký vhodný vývojový prostředí. Já používám Studio 2013 Ultimate, ale vy, to je vlastně za peníze, ale vy můžete používat vlastně Visual Studio 2013 Express. Najdete ho na oficiálních stránkách Visual Studia. Te produkty, Express a sjedete dolů a tady budete mít Express 2013 for Windows Desktop. To si stáhnete, nainstalujete a spustíte. Další, co budeme potřebovat, je vlastně .NET Framework, který vlastně má, bez toho bychom prostě nespustili žádný C# aplikace, tak že bez toho nespustíte nic, žádný C# aplikace, ale máte štěstí, to vlastně vám tady ta instalačka nainstaluje sama. Tak jo, to je asi tak všechno, co budeme potřebovat a můžeme se na to vrhnout. Takže já si zapnu Visual Studio 2013. Jo, vlastně výhody tady v tom Ultimate je asi to, že tam mám nějaký další tlačítka takový, takže vytvoříme si náš první projekt, dáme New Project, nebo nový projekt, já nevím, jestli už je čeština pro tady to, používám angličtinu, New Project, dáme Console Application, najdeme si tady Installed, Templates a Visual C#. To rozklikneme, tady nám vyjde takováhle tabulka a dáme Console Application, Name, asi pojmenujte si to jak chcete, já si to pojmenuju YouTube Tutorial. Tady si nastavíte vlastně cestu, kam se vám budou ukládat ty vaše projekty. Tady to necháme, dáme OK a teď se nám vytvoří vlastně kus kódu. To je doba. Tak, konečně si to trošičku poupravím, ať mám. To možná budete mít světlejší, já jsem si nastavil tady tu tmavší verzi, mně se to líbí víc. Tak tady to můžeme smazat, to zatím nepotřebujeme pro dnešní tutoriály. A vysvětlíme si vlastně, co to je. Takže já bych asi začal nejdřív něco o těch třídách. Vlastně třídy se označují klíčovým slovem class a zatím následuje jméno té třídy. Základní jméno vlastně je program. No a vlastně co to je ta třída, tak ta uchovává v podstatě je to takový balíček metod. Ty metody, v těch se provádí různé funkce, tam už počítáte, jo, dejme tomu, když budeme mít psa, nevím, třídu pes, tak tam můžeme mít metodu chodí, běží, skáče, jo, já nevím co ještě. Tak, co to jsou vlastně ty metody, to si vysvětlíme v dalším díle, jenom tady v dalším z jedných dílů. No a tady vám jenom zatím řeknu, že tady to jsou vlastně static void, to jsou vlastně vlastnosti té metody. Tím následuje nějaký jméno a v závorkách je uvedeno vlastně to, co ta metoda by vlastně měla přijímat, to, co ona požaduje.
A my tady máme už vlastně jednu metodu a to je main a to je takový jakože vstupní bod do aplikace. A metoda main na rozdíl od ostatních se provede vždycky. Vždycky, když se spustí nějaká aplikace, tak se zavolá metoda main. No a z té se pak volají další třeba metody a různě takový blbůstky. No. Takže podíváme se na jmenný prostory nebo namespacey. Já tady mám namespace, vlastně ty jmenný prostory oddělují různé třídy. Třeba v jednom namespaceu můžu mít 50 tříd, je to v podstatě jako balíček těch tříd, jo. Jako je třída, balíček metod, tak vlastně ten jmenný prostor je balíček tříd. Vlastně označuje se klíčovým slovem namespace, za ním následuje jméno toho namespaceu neboli jmenného prostoru. No a jak se volají, to máme tady, využíváme jmenný prostor systém. No a z toho potom voláme různé třídy a metody. Dvě vlastně základní třídy a metody z balíčku systém si teďka předvedeme. Já to tady napíšu, si to potom můžete pozastavit a obsat. Napíšeme console.writeLine ahoj lidi, ahoj světe teda, lomeno hello world a sem napíšeme console.read key a třeba tam dáme true. Tak jo, takže co jsme teďka vlastně napsali, takže to tečka, to je vlastně takový jakože operátor směru, nebo jak bych to měl říct. Vždycky, když napíšete tečku, tak napíšete třídu, tečka a teď se vám objeví všechny její metody viditelné. Takže asi tak. Tady to je třída, používáme to ze systému. Jinak kdybychom tady to vymazali, ten jmenný prostor, tak nám to hodí chybu. A když se napíšeme system.console a tady napíšeme system.console, tak vidíte, že nám to nehází chybu už, protože tady máme už i předtím napsaný ten jmenný prostor. No a teď byste se třeba mohli zeptat, jako proč tam musíme používat ty jmenný prostory, proč je tam musíme vypsat nahoru. No představte si, kdybyste tohle museli vypsat 50krát za sebou, pod sebe. A teď byste jeli jenom prostě system.console.blablabla. To je unavný. Radši tam prostě napíšu rovnou using system a absolutně tam nemusím mít tohle. Tak. To ještě upravím, tak. Že co vlastně dělá, tady to je ta třída, tady to je metoda. Ta metoda, jak vidíte, tady vyžaduje nějaký něco, co ona prostě vyžaduje, co si ona chce vzít. A vlastně ona přebírá vlastně parametr, to si o nich si vlastně budeme říkat taky v dalších dílech, tohle je začáteční video. Takže tak. Takže tohle vám vlastně musíte to napsat do uvozovek, protože tak se značí řetězec nějakých písmen a napíšete do uvozovek ahoj světe. To je to, co abyste chtěli
aby se vám vypsalo v té konzole. A vždycky musíte zakončovat středníkem, protože vlastně ten kompilátor potom bude vědět, kde končí vlastně ten řádek. Kdyby jsem tam neměl ten středník, tak to nevíte, mi to dokonce hází i tu chybu. Jo, takže další, zase tady máme tu třídu, tady máme metodu a ta bere booleanovskou vlastně hodnotu, to je pravda nebo nepravda, o tom si budeme říkat hned v následujícím díle. A vlastně read key nám zajišťuje, že počká že ten program se zastaví, když zmáčkneme nějakou klávesu. Tady to teda vypíše ten řetězec, jo, jsem zapomněl dodat, nevím. A vlastně proč tam píšu to true, protože když tam píšu true, tak se mi to neobjeví, to, co jsem vlastně stiskl, se mi to neobjeví v tom CMDčku. Klidně můžu teďka vymazat. Ale se to musí být zakončený středníkem. Jo, jinak všimli jste si, tady jsou ještě složené závorky a to jsou vlastně ty těla. To je tělo namespaceu, tady to je tělo třídy a tady to je tělo metody. Tak já myslím, že už to máme a klikneme na start. A vidíte, ahoj světe. Teď zmáčknu třeba Enter a vidíte, ukončilo se mi to. Takže koukejte, kdybych to tam neměl, tak koukejte, co mi to udělá, jenom to blikne a nic. Jo, proto se to tam musí dopsat. Blikne to a nic, že to nepočká na vás. Musíte to zařídit takhle. Takže jo, to je asi pro tento díl všechno. No a já se s váma teda loučím. Like, odběr, však to znáte. U dalšího dílu se na vás těším. Čau.